Desítky let hyzdila původní budova a okolí pohled každému, kdo do krajského města přijel. V loňském roce zahájenou stavbu za téměř 100 milionů korun, kterou zadala Správa železniční dopravní cesty, ale provází potíže s termíny. Na vině má být údajně složité geologické podloží místa. Dokončení se stále posouvá. Původně do letošního zahájení lázeňské sezóny, pak do filmového festivalu, ještě nedávno do konce října a nyní až po novém roce. A důvody? Tohle je spíš asi přímo otázka na společnost Skanska, která tu stavbu vede. Ona v začátku argumentuje tím, že tam byly složité, že tam byla složitá konstrukce z hlediska statiky celé stavby. Nicméně bych skutečně doporučil zeptat se přímo jejich tiskového oddělení na ty důvody, proč se ta stavba protahuje. Mluvčí společnosti Skanska se vyjádřit odmítl do 18. října, kdy má dojít k dalšímu z kontrolních dní na stavbě. 18. skutečně proběhne další kontrolní ředitelský den. My očekáváme, že na tomto kontrolním dně by nám Skanska měla potvrdit termín 31. ledna roku 2017 jako konečný termín předání hotového díla. Město Karlovy Vary situaci vnímá jako nepříjemnou, ale věří, že komplikace vyváží fakt, že roky čekání se konečně blíží k naplnění. Provizorní budovu z poválečné doby má nahradit nové dílo z architektonické kanceláře Petr Franta, architekti SRO. Tak samozřejmě každé zpoždění je nepříjemné pro cestující veřejnost, což jsou naši občané nebo naši návštěvníci. Zase na druhou stranu opravdu trvalo desítky let, než se vůbec k těm pracím přistoupilo, takže my jsme rádi, že vůbec probíhají. Město sice není ani jednou ze zúčastněných stran, ale na dokončení stavby čeká i z důvodu vlastní investice. Ano, je to tak, město tam má i vlastní investiční záměry, které navazují na tu novou odbavovací budovu. Chceme postavit úplně novou lávku na Růžový vrch. Také se budeme zabývat těmi úpravami okolí horního nádraží, to znamená příjezdové komunikace a ten přednádražní prostor. Samozřejmě díky tomu zdržení budeme nuceni pozastavit i ty naše aktivity, respektive začít je realizovat teprve, až to bude technicky možné, to znamená po dostavení hlavní budovy. Lávka má mít rozpětí oblouku 80 metrů, v kolejišti nebudou žádné pilíře a přístupná bude díky výtahu i vozíčkářům. Konstrukce lávky nad kolejištěm o hmotnosti cirka 85 tun se osadí najednou jedním z největších mobilních příhradových jeřábů v České republice.